Takže čus lidi, moje jméno je David27 a já vás vítám u dalšího videa. Dneska nás čeká další zápas ve skupině a naším dalším soupeři jsou Rakušáci. Minule jsme hráli proti Dánům, s těma jsme prohráli bohužel 6-3, ale dneska si zkusíme spravit chuť a porazit Rakousko. Každopádně, co se týče Česka v realitě, tak Dánsko jsme porazili teda 7-4, byl to mega napínavý zápas. Padalo hodně gólů, za což jsem byl rád. Samozřejmě jsem i pořádně fandil a jsem moc rád, že jsme porazili Dánsko, protože s Dánskem ta bilance vždycky byla taková, že jsme buď prohráli nebo vyhráli po nájezdech vždycky. Už je to hrozně dlouho, co jsme vlastně porazili v základní hrací době, vždycky to bylo takhle nájezdy jenom. A jsem teda rád, že jsme dokázali porazit v základní hrací době. Máme teda 3 body, důležitý 3 body, takže teďka vlastně máme myslím 9 bodů. A teďka teda půjdeme na Rakušáky, kteří nebudou asi tak lehcí, protože vy, co sledujete pravidelně mistrovství, tak jistě jste si všimli, že Rakušáci proti Kanadě předvedli neskutečný vyrovnání, protože po druhé třetině prohrávali 6-1 s Kanadou, ale nakonec té prohráli až 7-6 po prodloužení. Bylo to neskutečný. Díval jsem se na sestřih toho zápasu a nemohl jsem tomu uvěřit, co ti Rakušáci v té třetí třetině předvedli. Úplně luxusní výkon v té třetí třetině a mám trošku obavy, že s nima, když budeme zítra hrát, tak to nebude asi úplně lehký, ale uvidíme. Já hlavně věřím v to, že dokážeme porazit. Každopádně já tohle video točím ve čtvrtek, den před zápasem, kdy my hrajeme s Rakušákama. Takže nezapomeňte fandit večer a ještě teda než začneme, tak vám ukážu sestavu. Já už ty sestavy ani nějak moc neprohazuju. Spíš jenom málo přehážu z první do druhý, tak nějak jako prostě random. A akorát v brankovišti dělám změny, dneska bude chytat Karel Vejmalka, tak doufám, že nám vychytá vítězství. No, já si myslím, že už jsem řekl všechno potřebné takhle na začátek, co jsem vám chtěl říct. Samozřejmě mám tady šálu, takže budeme mávat, pokud dáme gól, já teda doufám, že dáme gól. Nezapomeňte fandit, nezapomeňte dát like na tohle video a my jdeme teda na zápas. Jinak můžete napsat do komentářů zase typovat, jak dopadne Česko-Rakousko, jaký typujete výsledek proti Rakušákům a napsat do komentářů. Pak už nám vlastně chybí ještě 2 zápasy, po Rakousku nás čeká hnedka v sobotu vlastně Velká Británie a v pondělí hráme proti silný Kanadě, tak jsem zvědavý, jak se nám bude dařit. Každopádně tady je teda zahájena první třetina mezi Českem a Rakouskem. Teď jsou Rakušáci na puku, Ruta, Judas a pojďme Češi, Červenka. Pojďme, první šance a Kubalíkovou střelu, který je kicker. Jinak budu moc rád, když napíšou i Slováci do komentářů, jak se jim zatím líbí výkon Slováku na mistrovství. Já samozřejmě Slováky sleduju, pokud jsou v televizi, tak na ně koukám. Vlastně včera hráli proti Polákům, ty porazili 4-0, mám pocit, pokud si dobře pamatuju. Koukal se na první a druhou třetinu, takže dobrý, akorát ta druhá třetina byla taková potom už slabá těch Slováků. To bylo takový nudný a po druhý třetině jsem šel spát, takže pak jsem se akorát ráno podíval na výsledek. Ale budu moc rád, když napíšete do komentářů, jak fandíte Slováku na mistrovství, po případě, jestli chodíte nebo byli jste na zápase Slováků, a nebo na Česko, jestli jste se byli podívat. Vím, že někteří mi psali, že půjdou, že mají listy, já bohužel jsem listy nesehnal a musím si teda ještě počkat, no, tak třeba příští rok. Každopádně nebezpečný teďka šance tady jsou na straně Česka. Palát ještě a gól, je z toho jenom přece gól. Češi jdou do vedení 1-0, Ondra Palát prosil Kyprta. 1-0 pro Česko. Tak to bylo paráda. A Češi vedou. Se štěstím to tam propadlo. Mám pocit, že kicker si sáhl na ten puk, ale bohužel nic mu to nepomohlo, protože odraz vola pačků a do brány. Takže vedeme 1-0 a je to dobrý. Zatím spokojenost. Pojďme, Brunner, kanál,
Davidkem. Samozřejmě tady ve hře je to úplně jiný než v realitě, že jo, ta hra je úplně jiná. Jo, tady ti hráči prostě, když mačká tady čtvereček na PlayStationu, že jo, to hraju, tak ta rychlost hráčů úplně jiná než v realitě, že jo, a je to prostě jiný, no. Každopádně jsem zvědavý, jak to všechno dopadne ještě, protože říkáváme tady teprve první třetinu, jo, 10. minutu, a to, že vedeme 1-0, neznamená, že vyhrajeme, může se stát ještě cokoliv. A můžeme taky prohrát, což doufám, že neprohrajeme. A doufám, že neprohrajeme s Rakušákama ani v realitě, protože nerad bych zažil tu prohru s Rakušákama, jak mám pocit, minulý rok to bylo, pokud se nepletu, nebo před minulý rok, teď už nevím. Jsme s nimi prohráli 2-1 po nájezdech, to byla teda tragédie. Ale snad letos je porazíme. Ale jak říkám, nebude to lehký, protože proti ty Kanadě, co předvedli Rakušáci, to bylo fakt neskutečný. A teďka mám pocit, že hrajou s Finama. A je to myslím 2-1. A co jsem říkal, že Rakušáci nebudou lehcí. A máme tady vyrovnání, no. Máme tady vyrovnání. Dominik Svenger vyrovnává. A Rakušáci teda dávají go. Tak jako bych o tom před chvilou nemluvil, že prostě Rakušáci umíjou skórovat. Svenger. Další šance Rakušáku naštěstí vypíchnul tejpu. Tady je Sedlák. A pojďme. Flek pálil. Škoda, Sedlák ještě. A Tomášek v problémech. Rakušáci na puku. Dobře, David Špaček. Tomášek. Pojďme, pojďme. Pojďme Češi. Tomášek. A kicker. Tak. Jinak, jestli jste sledovali duel mezi Českem a Dánskem, jsem v realitě ne video. Samozřejmě video, pokud jste viděli, tak budu moc rašel nad lajkem. Tak jste mohli vidět, že Lukáš dostal góly, ale předvedl taky bravurní zákrok hokejkou, takže jako neskutečný zákrok to byl, protože kdyby to nepustil, tak bych tam strachoval ještě víc, protože to bylo, myslím, v situaci, kdy jsme vedli 3-2, mám pocit. A to by teda bylo hodně blbý, každopádně myslím, oni pak vyrovnali, já už to teďka přesně nepamatuju ten průběh, tak to bylo, ten zápas, ale důležité je to vítězství teda nad Dánskem. A teďka hlavně porazit Rakušáky. Každopádně, že jo, vy na tohle video koukáte už den zápasu, čili v pátek, tak jak říkám, nezapomeňte fandit večer proti Rakušákům a jsme vyhráli. Hamburger, jsem chtěl říct hamburger. Stále máme vyrovnáno a Rakušáci budou hrát první přesilovku v tomhle zápase. Za nedovolený brání Matěj Stránský si jde sednout a Rakušáci teda budou hrát první přesilovku. Tak to musíme obránit. A dobře Kaše a ještě na podruhý a Kaše může jít sám na Kikrta. Kaše jde sám, nedal gól. Nepřekonal Kikrta v oslabení, bohužel. Stále teda zůstává stav 1-1. Šance Rakušáku, Rossi. Nebezpečná šance Rafla, ještě dorážka a Vejmelka všechno pokryl. Fantastický zákroky teďka Karla Vejmelky. Zachránili to, aby Rakušáci šli do vedení. Pojďme, dobře. Ruta. Kaše. Ondra Kaše. Kikr. Ještě někdo na dorážku. Ne. Bohužel. Simpalat tam byl na dorážku, ale nedostal se k puku. Pojďme, pojďme Češi do toho. My chceme gól. My chceme gól.
tak vám ho dáme. Nepojďme. Udás. Ruta. Ruta, Klíška a škoda. Přidávka na Davida Kempa a kikrt. Škoda, to byla dobrá bumelice od Modry, ale kikrt ji bohužel viděl, takže neměl problém. Tuhle střelu chytnout. Pojďme. Pojďme Češi. Já věřím, že otočíme. Jdeme do vedení, Rafael. Balík. A to asi bude zakázané, uvolnění není. Naštěstí není. Takže Rakušáci. Škoda, že Matěj Stránský se nedostal v puku, by tam byl sám. Dobře, přihrávka neprošla. Stránský. A pojďme. Matěj Stránský, přihrávka na druhou stranu na červenky. Bohužel červenka se nedostal v puku. Ale ještě teďka se až dostal, Špaček, Kundrátek a gól, Tomáš Kundrátek skóruje. Propálil všechno, co mu stálo v cestě a dává na 2-1. Tomáš Kundrátek skóruje a posílá nás opět do vedení. Kikrt neměl šanci proti téhle střele zasáhnout. A tak on či krásně brání, vlastně sáhl si na ní ještě, no. Trochu stejná scéna jako při prvním gólu, protože tam vlastně kikrci taky sáhl na puk, ale propadlo mu do brány. Každopádně to už je minulostí a my teda teďka vedeme 2-1 nad Rakušákama, takže paráda, teď si to jenom udržet, dostat gól na 2-2 rychle. Tomášek. A pojďme, ty vole, na fleka, to bylo dobře mířený. Jen škoda, že se nedostal k puku. Klíče. Jak vlastně Kuba Flek, Kometák, tak se prosadil i proti Dánům. Takže to byl velký aplaus. Protože Kometa, že jo? Tak to musí být. Tomášek. A nedostal se daleko. Rafael, Baumgartner. Flek, Tomášek. Přidávka na druhou stranu, nikdo tam není. Herburger. Heinrich. Rafael přišel o puk, ještě ale Rakušáci se dostanou puku a další faul ze strany Česka. Pokud Rakušáci nezasunou puk do brány, naštěstí se to nepodařilo. Ale i tak nás oslabení nemine, David Tomášek si jde sednout na 2 minuty. A nás čeká oslabení další. V tomhle zápase. Druhá přesilovka pro Rakušáky a druhé oslabení pro nás. To první jsme ubránili, tak doufám, že obráníme i to druhý. Každopádně tady konec druhé třetiny, po které vedeme 2-1 nad Rakouskem. Na střeli je to poměrně vyrovnaný. Bohužel do třetí třetiny půjdeme v oslabení ještě. Ale já věřím, že to dokážeme obránit. Tam chybí posledních pár, myslím, vteřin. Takže si myslím, že bychom to mohli zvládnout. Třeba neukazuje se to tady kolik. Ale bacha na Rakušáky! Ještě šance a dobře, Vejmelka opět všechno pokryl. Kubalík. V problémech, Rakušáci. Špaček se snaží získat puk. Střela! A Vejmelka vyráží. A další faul na straně Česka. Sotva nám skončilo oslabení, tak nám zase začíná. Rozhodčí si usmysleli, že prostě budou pískat každou volovinu. Protože se jim líbí pískat pořád ty pišťálky. Ondra Kaše, by nějaká šance v oslabení. Ondra Kaše, přidávka na druhou stranu. Sedlak, já už jsem se chtěl radovat. Tak jsem pustil na chvíli ovladač, ale bohužel z toho není gol. Každopádně Rakušáci mají po přesilovce. Nic z ní nevytěžili. Naopak my jsme mohli dát v oslabení gol, ale bohužel se tak nestalo. Tady je David Kemp, Palát, Kaše. Kaše na Paláta! Ne. David Kemp ještě. David Kemp pálí, zblokovaná střela. Palát! Minul těsně. To byla ale obrovská příležitost týka Ondry Paláta. Druhý gol mohl dát.
Každopádně další vyloučení koukám, že bude zase na straně Česka. Zase přesilovka pro Rakušáky. Libor Hájek si jde sednout na 2 minuty. No jinak Libor Hájek vlastně včera taky skoroval proti Dánsku. Po krásné přihrávce Ondřeje Kašeho zpoza brány. A tady bacha na nebezpečnou šanci Rakušáku, naštěstí z toho nic není. Balík. Pojďme, běží nám 50. minuta. Pojďme. Škoda, další příležitost se tu rysovala v oslabení. Každopádně Rakušáci mají zase po přesilovce, nic jim nevytěžili. Hájek. A na červenku to bohužel neprošlo až. Rakušáci na puku. Rafl. Dobře Špaček. Tady je Špaček. A bohužel přišel puk. Rakušáci na puku teďka. Vom Gardner. Rafl. Dobře, Ruta. Das. Červenka. Červenka s pukem. Jde sám, střílí. Nepřekonal Kikrta. Kudas. A nedal. Ruta. Tomášek. Přišel o puk. Das. Tomášek. Tomášek pálí. Kikrt vyráží. Stránský. Tomášek. Objíždí bránu, střela, Tomáš Kostranskýho a gól, 3-1. 2,5 minuty před koncem zápasu, dáváme na 3-1. Yes, Matěj Stránský vyrovnává. Vyrovnává, co kecám. Dává na 3-1, pardon. Pěkná dorážka. Tam neměl šanci, který tuž. Na dorážku Matěj neměl šanci. Takže jo, takže 2,5 minuty před koncem zápasu vedeme 3-1, to je dobrý. Si myslím, že by se mohli udržet do konce. Každopádně střela od Rakušáku a Vejmlka připraven. Sedlák. Lička, Sedlák, nedostal se ke střele. Kudas. Kudas pálí, minul. Tomášek to chtěl ještě zkusit. Kudas. Pojďme, ty vole. Škoda, Kikrt teďka vyrazil. Vyrážičkou, půjdeme mimo hrací plochu. Ale to byl dobrý tlak od nás. Bohužel, že to neskončilo gólem. Teďka neskutečně Češi tlačili. No jo, protože je nakopl třetí gól, že jo? Tak tím pádem začali tlačit, no. Kanál. Rakušáci si drží na puku. Posledních 15 vteřin. Rakušáci to zkouší ještě v šesti. Plek, Das, Tomášek, Tomášek, dorážka Tomáška, nic, prosí, a je konec, je dobojováno, Češi teda celkově poráží Rakousko 3-1, připisujeme si tak vítězství, a po té porážce s Dánskem 6-3 jsme si konečně spravili chuť, a připisujeme si tak další 3 body. Každopádně teda já doufám, že dokážeme zvítězit i zítra proti Rakušákům večer a pak následně proti Velké Británii a v pondělku zakončíme Kanadou vítězstvím. Uvidíme, hlavně jak říkám, nezapomeňte fandit proti Rakušákům, pak v sobotu vlastně proti Británii a v pondělku proti Kanadě. Samozřejmě můžete si těšit i na zápasy jako video, protože to budu taky točit, tady ty zápasy ještě co nás zbývají. Pak vlastně nás čeká ještě playoff, pokud postoupíme, zatím to vypadá, že se mohli postoupit, tak potom můžete očekávat i playoff. Každopádně teda ode mě by to bylo dneska všechno, budu moc rád, že zanecháte palec hore, můžete zanechat taky odběr na tomhle kanále, protože jsme se dlouho neposunuli a je tam nějaká odstávka odběru, tak budu moc rád, že by nějaký nový přišel. A tím pádem už je to ode mě dneska fakt všechno, mějte se, fanděte a čus. We'll be right back.